Pojďme se naučit vše o procesu skenování a jak číst vaše skenovací zprávy. Zprávy ze skenování Itoby jsou vynikajícím způsobem, jak zvládnout osobní použití esenciálních olejů, vytvářet přizpůsobené plány wellness a pomáhat ostatním dělat totéž. Pro spuštění nového skenování klikněte na Skenovat z domovské obrazovky. Ujistěte se, že váš skener a Bluetooth jsou zapnuté a povolte služby určování polohy při používání aplikace. Nejprve vyberte, kdo bude skenován. Klikněte na Já nebo vyberte někoho ze svého seznamu kontaktů a klikněte na Další. Pokud skenujete nového klienta nebo člena rodiny, budete muset přidat jejich informace. Zde si můžete vybrat 3, 5, 7 nebo 10 produktů, které se objeví ve vaší zprávě o nejlepších produktech. Doporučujeme nižší počet, pokud jste vy nebo klient nový v esenciálních olejích. Můžete si vybrat, které video chcete sledovat během skenování, vyberte vzdělávací pro průvodce Itoby, nebo vyberte Mindful pro náhodné video, které podpoří soustředěné a klidné prostředí. Můžete si také vybrat, které produkty chcete skenovat. Můžete vybrat vše, nebo jen jednotlivé oleje, směsi, doplňky a tak dále. Můžete si dokonce vytvořit vlastní skupiny produktů, pokud chcete skenovat pouze produkty, které vlastníte, nebo jiné skupiny, které můžete potřebovat. Délka skenování se bude lišit v závislosti na tom, jaké produkty jste si vybrali ke skenování. Co se děje během skenování? Každý esenciální olej a doplněk má jedinečnou frekvenci, kterou Itoby změřil a napodobil. Místo toho, abyste brali jeden produkt po druhém a testovali reakci vašeho těla, skener používá galvanickou kožní reakci k vyslání frekvence, která napodobuje frekvenci například levandule do těla, což vašemu tělu poskytuje nejrychlejší, nejmenší dávku levandule. Čím silnější je reakce, kterou na vás tato malá dávka má, tím vodivější se vaše pokožka stává. Skener okamžitě zaznamená tuto reakci a změří změnu. Poté porovná levanduli s ostatními produkty podle toho, jak by tělo reagovalo na samotné oleje. Během méně než 2 minut vám skener Itoby může poslat frekvence pro více než 100 produktů, poté změřit a zaznamenat vaši reakci na všechny z nich. Zjistěte více o vědě a technologii GSR na našem blogu. Jak číst zprávu ze skenování? Esenciální oleje a další produkty, na které jste reagovali, jsou poté zařazeny do skupin, kde mohou tradičně a vědecky nabídnout největší podporu. Tento inventář je poté rozdělen do 3 komplexních zpráv. Zpráva o produktech, zpráva o emocích a zpráva o tělesných systémech. Můžete klepnout kdekoliv na obrazovce, abyste si prohlédli každou zprávu. Nahoře na obrazovce je také šipka dolů pro přepínání mezi zprávami. Zpráva o produktu ukazuje 3 až 10 nejlepších produktů v závislosti na tom, co bylo vybráno před skenováním. Tyto produkty jsou seřazeny od nejvyššího po nejnižší na základě síly vaší reakce. Tyto produkty poskytují nejlepší vodítka k stavu vaší fyzické a emocionální pohody. U každého produktu uvidíte obrázek, jeho název a vlevo uvidíte pořadové číslo tohoto produktu ve vaší skenovací zprávě. Také je zde symbol, který označuje, zda je produkt jednotlivý olej, směs olejů nebo doplněk. Chcete-li se dozvědět více o jakémkoliv produktu na této stránce, klepněte na malou šipku pod jeho názvem. Rozbalovací nabídka vám ukáže tělesný systém nebo emocionální kategorie, se kterými je tento produkt spojen. Dávejte pozor na jakékoliv trendy kategorií, které se objeví na vaší první stránce. Pokud jsou vaše nejlepší produkty seskupeny do kategorií jasnosti nebo imunitního systému, například tato oblast wellness si může zasloužit více pozornosti. Pokud chcete podrobnější informace o některém z těchto produktů, nebo se chcete dozvědět, jak se produkt používá, nebo chcete koupit produkt od tohoto partnera, klepněte na kartu produktu a budete přesměrováni na obecnou informační stránku o tomto produktu. Také pokud jste přihlášeni k odběru našich referenčních materiálů, nezapomeňte klepnout na kartu referenční knihy v pravém horním rohu, abyste získali ještě více užitečných informací. Dále je tu zpráva o emocích. Toto kolo je rozděleno do 12 kategorií. Každá emocionální kategorie má svou vlastní sekci, ke které může být přiřazeno až 5 produktů. Kolo je nastaveno tak, že kategorie s největším počtem přiřazených produktů bude tento velký tyrkysový pruh. Poté se pokračuje ve směru hodinových ručiček od největšího po nejmenší počet doporučených produktů pro každou kategorii. Můžete klepnout na každý pruh nebo procházet kategorie. Pro ty, kteří chtějí vidět vše najednou, je k dispozici také zobrazení seznamu.
Řekněme, že máte 5 produktů doporučených pro inspiraci, můžete se posunout dolů a zjistit, které produkty mohou nabídnout podporu. Uvidíte je v pořadí podle síly s hodnotícím číslem. To nutně neznamená, že potřebujete více inspirace, ale že jste měli více produktů, které spadaly do této kategorie než do jakékoliv jiné. A možná by stálo za to se na to podívat, zejména pokud nemáte k dispozici jeden produkt, můžete použít jiný. Při vytváření vašeho plánu wellness jsou emoce více mezilidské. Můžete se rozhodnout zaměřit na největší sloupec, prozkoumat kolo více, nebo si můžete vybrat emocionální kategorii, na které chcete pracovat, a použít doporučené produkty k podpoře. Chcete-li se dozvědět více o použití a výhodách jakéhokoliv produktu ve vašem kole, klepněte na kartu produktu a přejděte na jeho stránku s obecnými informacemi a materiály z referenční knihy. Informace o jakémkoliv produktu můžete také najít výběrem skupin produktů v domácím menu. Vyberte kartu produktů v levém horním rohu a klikněte na více informací pod jakoukoliv položkou. Stejně jako graf emocí, každý tělesný systém má přiřazenou kategorii a podpůrné produkty, které jsou seřazeny a hodnoceny. Pamatujte, že mít 5 produktů v sekci neznamená nutně, že vaše tělo naléhavě potřebuje podporu v této oblasti. Nicméně, mít hodně produktů v jakékoliv kategorii vám umožní zjistit, jaké jsou vaše nejlepší možnosti. Zaměření na nejlepší produkty spolu s plnějšími kategoriemi může udržet váš tělesný systém podporovaný, vyvážený a zdravý. Chcete-li zobrazit své minulé zprávy ze skenování, klepněte na kartu profilu na dolním panelu nástrojů v aplikaci. Vyberte zprávy ze skenování. Zde najdete své zprávy ze skenování v chronologickém pořadí. Vyberte zprávu ze skenování k zobrazení. Můžete také použít minulé zprávy k zobrazení trendů a zjistit, které oleje se objevují častěji. Pokud nevlastníte aktuální produkt, můžete si ho přidat do další objednávky a vyzkoušet ho. Minulé zprávy klientů můžete také najít na stránce klienta a klepnutím na jejich profil. Zprávu s nimi můžete dokonce sdílet prostřednictvím textové zprávy nebo e-mailu. Pokud chce klient zobrazit interaktivní kolečka, bude si muset stáhnout aplikaci Itovi a kliknout na zobrazení zprávy v aplikaci z e-mailu, který obdrží po svém skenování. Může to chvíli trvat, ale aplikace se zeptá, zda chtějí importovat zprávu o skenování. Skener Itovi může proměnit vaši cestu ke zdraví v osobní, informovanou a posilující zkušenost. Zjistěte více o technologii, jak co nejlépe využít aplikaci Itovi a zobrazte si tisknutelný PDF o tom, jak číst vaši zprávu o skenování na našem blogu, stránce s prostředky nebo YouTube kanálu. Nabízíme také osobní školení pro skupiny nad 100 osob. Příjemné skenování.